Krajina u Lovosic, tak poklidná a romantická, byla v minulém století, kdy inspirovala svou líbezností Karla Hynka Máchu. Tady napsal i své verše poslední. Luhem větříčku mi věj, ovlaš moje líce zňaté, záři jasnou ve mně lej. Tak toto je přítomnost Lovosic, přítomnost poněkud vzdálená představě zahrady Čech. Člověk, který tudy projíždí, si většinou zapamatuje jenom na růžovělý dým. A je to první a často také poslední, co z Lovosic uvidí. Doktore, povinnostem okresního hygienika patří také péče o ochranu ovzduší. Jak to po této stránce vypadá v Lovosicích? Ano, je to jeden z našich předních úkolů, péče o zdravé životní prostředí a situace v Lovosicích, kde byly vybudovány velké chemické závody, dělá nám hygienikům veliké starosti. Je to proto, že tyto chemické závody produkují velké množství exhalací, jaké se málo kde jinde v kraji vyskytují. Jsou to především exhalace kysličníku siřičitého, exhalace fluoru, sírouhlíku a kysličníku dusíku, které se projevují jako barevné vlečky, daleko viditelné.
a neposlední řadě je to spad popílku. V tomu těm exhalacím bych chtěl říct, že několikanásobně překračují povolené státní normy. U popílku je to o něco lepší. Tamto překračování je pouze dvojnásobné. Jaký vliv mají exhalace na zdraví obyvatelstva? Tato otázka není jednoduchá. Dá se jen z obtíží zodpovědět proto, že na jedné straně nesporně má vliv častý výskyt mlh v zimním období a větší vlhko, že se tady vyskytuje ve větší míře počet angín, katarů hornice zdýchacích, zejména u mladšího obyvatelstva a zejména škodlivě to, se to projevuje u astmatiků a vůbec u lidí postižených srdečními obtížemi. Pane Brabec, vy jako agronom Lovosického státního statku se s problémem exhalací z chemičky setkáváte téměř každý den. Jaké škody vám vznikají na výnosech a na úrodě? Samozřejmě, exhalace nepříznivě působí na vývoj plodin na našem statku. Toto jsme si nechali ověřovat výzkumným ústavem meliorací v Praze, který zjistil, že škody na hospodářství Lukavec činí na výnosech 15-20%. Není to na všech pozemcích stejné. Nejvíc trpí pozemky u samotné sechezy, kde škody dosahují 30-50, někdy i více. Ale i na vzdálenějších pozemcích škody jsou sice menší, ale rovně se tam vliv exhalací projevuje. Například máme chmel 2 kilometry od sechezy a ještě na tomto chmelu jsou škody s exhalacemi, tak jak to zjistil výzkumný ústav chmelářský v Žadci. Toto je ovšem za normálního provozu v továrně. V případě, že tam vzniknou nějaké havárie, pak je mnohem situace stíženější a škody na kulturách by mohly být větší.